FK Viagem Ústí nad Labem už ve třetím zápase nevstřelil branku. V sobotním utkáním tak Viagem nestačil na zápy a podlehl na domácím křišti 0-3. Další zápas je na programu již tento pátek od, od 18 hodin na městském stadionu v Ústí nad Labem. O finalistovi basketbalové národní ligy rozhodne až sedmý duel mezi Ústím a Děčínem, který se odehraje na slunetě již zítra. Pro slunetu by se jednalo o historický postup. Hokejbalová Elba nestačila ve čtvrtfinále na svého Soka z Pardubic a po povedené základní části se tak předčasně rozloučila se sezónou. Američtí fotbalisté se o víkendu utkají na městském stadionu se slovenskou Nitrou. Utkání začíná ve 14 hodin. O víkendu se uskuteční memoriál Bedřišky Kulhavé. Těšit se tak můžete na atletické souboje přímo na městském stadionu v Ústí nad Labem. Horká novinka na závěr. Daniel Sochor byl odvolán z pozice hlavního trenéra ústeckých fotbalistů kvůli nepřesvědčivým výkonům a výsledkům. Vážení diváci, já vás vítám u dalšího dílu našeho sportkastu. Mé jméno je Jiří Horák, já vás budu tímto pořadem provázet. Se mnou je tady i host Marek Červenka. Ahoj Marku. Ahoj, ahoj. Zdravím fanoušky. Marku, ty jsi prošel několika ligovými kluby, odehrál si okolo 80 zápasů v nejvyšší soutěži. Tvůj bratr je samozřejmě kapitán teď národňáků na mistrovství světa v hokeji a od nového roku jsi uh, útočníkem FK Viagemu s tím kam si přišel z Dukly. Nezapomněl jsem na nic, ne, nej, doufám nej, důležitýho. Nej, to správně asi všechno. Super. Uh, pojďme asi k tvému angažmá v Dukle. Uh, mě by strašně zajímalo, jelikož... Uh, já mám strašně rád trenéra a radu za ty, za ty, jeho v podstatě hlášky. Hmm. Tak jsem se tě chtěl zeptat, jaký to bylo pod ním, pod ním hrát a jestli, jestli, to tak třeba hlásí i v kabině během tréninku a tak, nebo jenom na, na novináře. Ne, tak trenér rada je, je svůj, je specifický, no, tak samozřejmě nějaký ty jo, <lývodat> projevy, projevy, jsou někdy tak hranou, ale samozřejmě vlastně takové je a a samozřejmě i v kabině dokázal, dokázal zvýšit, zvýšit hlas, i tréninku, takže... Ale musím říct, že mě osobně, jsme spolu měli jako v pohodě, jako, takže na něj nemůžu, nemůžu nic, jako říct špatný slovo. takže jako určitě za mě trenér, který to kopal dřív, a byl to dobrý fotbalista, takže, takže jako v pohodě. Co říkáš na tu jeho kauzu teď, která v podstatě uh, trošku je k tomu údajnému, řekněme, rasismu v vozovkách? Hmm jak to vnímáš, když ho vlastně jako znáš, tak víš, jaké je, jak to asi třeba myslel? Jo, on to asi úplně nemyslel takhle rasisticky, jak to bylo jako podaný, protože tenkrát v jeho době tohle vůbec neexistovalo, když on, když on hrával nebo když, se začal trénovat, takže si myslím, že Prostě v, asi bylo to nějak v nějakých emocích, ale nemyslím si, že to bylo, že by, on by jako vyloženě úplně chtěl urážet, to, to, si nemyslím. Byla by škoda, kdyby skončil úplně, což jako říkal? Že... Mm já si myslím, že, že, že asi jo, a já si myslím, že neskončí, že vlastně Duk Duklete chybí vlastně jednou vyhrát a, a, postoupit do ligy a to, co on chtěl, tak vlastně do, splnil ten cíl a myslím si, že, že, si myslím, že bude pokračovat a že, že tam, že tam zůstane na ligu. OK, a teď vlastně se, já se zeptám na ten důvod, proč si, řekněme, z Dukly odešel teď do ústí. Když v podstatě Dukla teď, jak jo, jsi, říkáš, jo. boje v ligu. Jo, já jsem vlastně tam celou dobu nevěděl, jak to bude do poslední chvíle. Vlastně mě, já jsem byl jediný hráč, který mu končila smlouva v zimě. A tak jsem řešil, co dál. Samozřejmě jsem řešil v, v, dvě nabídky z zahraničí, trošku jako, divočejší. A Dukla pořád nevěděla, vlastně bylo mi fůz řečeno, jak, jako, jak trénuju a, a že se uvidí, co jak bude. A samozřejmě už jsem mě pak nechtěl dlouho čekat. Za jsem se bál, abych se nezranil, už jsem tam vlastně trénoval snad 14 dní bez smlouvy, což jsem vlastně úplně nechtěl. A nějak to pak vyplnulo situace, vlastně oni pak podepsali Murise Mešanoviče a vlastně jsme se shodli, nebo shodli, bylo mi řečeno, že, můžu, že si můžu hledat angažmá. A říkám, no pak jsem dlouho jsem čekal na, na tu cizinu, ale věděl jsem Vouský, S Lukášem jsem byl vlastně dlouho v kontaktu. A cizina nakonec padla a říkám, domluvili jsme se jo. a jsem v uh, Jsi říkal, že to je trošku exotičnější uh, nebo zajímavější ta cizina. Co to bylo? V uh, Malta to byla. Malta to byla. Malta. Malta jsem řešil. A... nějakou Čínu nebo něco? Ne, ne, ne. Spíš jako, že to, bylo, že to nebylo úplně kousek. Takže no. tak. Uh, jaký je podle tebe největší rozdíl mezi tou druhou uh, ligou, nebo tou první ligou a druhou ligou, kterou hrajeme? jak to vnímáš? Jsi zažil vlastně v obě? Tak druhá je asi kvalitnější. Jako, to bych tady lhal, kdybych říkal, že není kvalitnější. Je tam, je tam prostě v tom týmu je daleko větší konkurence, si myslím, než v třetí týmu. Už jenom tím asi, jak se líp, jako líp podle mě ne, že pustí se trénuje dobře, ale druhá je vlastně profesionální, že se trénuje jakoby každý den ráno a jsou tam k tomu i lepší podmínky, si myslím, v některých týmech. Ale samozřejmě, Fuský, teď to tam je jako jako jak druhá samozřejmě. Takže, takže to jako takový rozdíl úplně není, ale když bych měl porovnat všechny týmy z třetí ligy a z druhé, tak samozřejmě ten rozdíl tam je, je už Vlastně jste hráli uh, přátelské zápasy s Warner který je, řekněme, na chvostu té uh, uh. druhé ligy. Uh, tak tam vlastně oba, oba, zápasy jsme prohráli. Hmm. Tam se dalo v podstatě porovnat nějakým způsobem ten rozdíl vyloženě od toho konce té druhé ligy, hmm. nebo, nebo spíš to byla příprava, tam se zkoušely věci. A... Těžko říct, no, jako byla to příprava, byla to zimní příprava, bylo to na umělé trávě. A myslím si, že jsme tam ty dva poločasy jsme s Vansdorfem hráli, byli jsme i lepší. Jako. Ale říkám, pak se to třeba prostřídalo, nebo to, a tam pak se ukázalo ten rozdíl, že, že prostě tam nějaký rozdíl je určitě. No. Ale říkám, vůbec se to bere, Tím, jak je to v zimní přípravě, tak je to takový, že se to těžko hodnotí, ale říkám, asi rozdíl tam už je bude nějaký. Ok, pojďme do ústí. Jak jsi, jak jsi zmínil, přišel jsi vlastně v zimní přestávce. Jak tě, jak tě kluci samozřejmě přijali do kabiny? Znal jsi někoho? Jo, ale vlastně já jsem se znal s Tomášem Kučerou, jsme spolu vlastně jezdili do tepli, takže s tím jsem se znal výborně. S Lojzovičkou jsem rád v Teplicích. Že taky samozřejmě ty starší kuky jako Marit, určitě vím, o D a seznámili jsme se, takže úplně, úplně, úplně v pohodě. A myslím si, veškeré ty, ty, starší, co tam jsme, že, že, jsme o sobě věděli, a takže úplně, úplně bez problémů. E, jaký byl ten úvod toho, toho jara, kdy vlastně byly velké očekávání, hmm. hodně se posilovalo, hmm. přes ten úvod úplně nevyšel výsledko, dvě remízy hmm. tam byly na začátku, jaká byla v kabině e, nálada, jak jsi to jako viděl? Tak nic moc, tak nic moc, tam my jsme chtěli od začátku vyhrávat, Myslím, že tým na to tam je, aby jsme to zvládali, tyhle zápasy. A je to škoda, je to škoda. Tak kdyby jsme, kdyby jsme neměli místo těch dvou remíz výhry, tak samozřejmě je to taky jiný. Takže určitě jsme z toho byli, byli, byli špatní, ale trenér nás držel v klidu a naštěstí od toho třetího kola jsme už začali tu sérii držet nějakou. Ano, a ta bohužel skončila uh, futkání vlastně vo, skoro vo všechno, když to tak řeknu, hmm. uh, zápasem s Velvarama rekordní návštěva na, na, stadionu, hezký počasí, všechno, všechno, nám hrál, domácí zápas, všechno nám hrál do karet. Přesto prohra. E, jak to? Co se stalo? Proč to nevyšlo? Obrovská škoda, obrovská škoda. Jako tenhle zápas byl fakt zápas o všechno. A prostě jsme ho nezvládli. No. Nezvládli jsme ho, prostě jsme dali góly. myslím si, že jsme mi vedli 1-0, minimálně první poučas tam dvě golovky byly, nebo i tři, s tou mojí, tam to trfil v tom skluzu. Obrovská škoda, že myslím, že jsme vedli, že ten zápas vládneme, jako kopem nebo něco, ale pak jsme prostě dostali smolný gol, zahrajeme 10 nebo na, ne, ne, nevím, 7, 8 minut od desíky a oni toho zóna využijou. No. Je to prostě strašná škoda. No. Protože věřím tomu, že bychom ty vlovary udělali doma, že, že tam je obrovská šance to udělat. No. Bylo to pak hodně v hlavách i to v tom následujícím utkání v těch přepeřích? Přece jenom pak taková ztráta, řekněme, s posledním. Já nemůžu soudit, já jsem tam nebyl, já jsem to jenom viděl jakoby přes, přes video. Těžko říct, samozřejmě je to ztráta, určitě asi s posledním týmem by se remizba nemělo. můžeme hledat, že jsme nedali šance, nebo to prostě, měli bychom takovýhle zápas zvládnout. No. 100% kord zóna, když nám ještě nahrál výsledek Velvar. Takže ta na to asi omluva není, určitě se to mělo zvládnout. Jaký je vlastně další cíl, nebo jaký máte teď stanovený cíl, jestli se to v podstatě změnilo po tom utkání s těma velvarama, jestli máte jako kabina, jako tým nastavený nějaký, kde chcete skončit, kolik bodů chcete odehrát, tak dále. Je něco takového, jaký je cíl? Řekněme? Tak cíl je takový zvládnout tu jarní část, aspoň takhle vyhrát tu jarní část. Samozřejmě všichni jdeme o nějaký svoje triko, o jméno, o nějaký prémie tam jsou, takže určitě ale myslím si, že ještě pět kol do konce? Pět kol do konce nebo kolik? Ano. Takže nějaká teoretická šance ještě je a ta dokovat je, tak samozřejmě člověku musí pořád věřit, no. Tak kdybychom kdyby nevěřili, tak nemá cenu ten nějaký zápas chodit, no. Takže dokovat je teoretická šance, tak budeme bojovat ještě. To by se docela uh, na jaře dařilo, uh, ať, už, ať už jakoby gólově tak herně. Aspoň tak z, dobře z mého pohledu. Jo, <laughs> se, jako takhle dařilo. Uh, dostává si dost důvěry. Uh, Sedl ti to? Sedlo ti ten styl uh, toho ústí? Jo, toho trenéra? Tak jako, učíke, tak trenér, trenér na mě sadil a věřil mi. Samozřejmě, jaké gólu mohlo být o tři, o tři víc, třeba, si myslím. A, to vždycky. <laughs> tak by se mě na to koukal líp. Minimálně, jaký první zápas, jak tam ten gól určitě měl padnout. A říkám, jo, tak Fuský, říkám, Fuský je dobrá parta, si trochu říct, hráči kvalitní, podmínky na standardní, takže vlastně proto tam jsem, takže jsem spokojený a říkám, uvidíme, co bude dál. Když už jsi zmínil asi tu kabinu, musím se tě zeptat, protože opravdu musím, mm. jelikož mi teď Kuba Mareš posílal nějaký svůj playlist mm. před zápasový, se kterého jsem teda měl oči v, v úžasu. Mm. Tak se chci zeptat, kdo u vás v kabině je nějaký DJ, jestli nějaký je? Uh, to není Tam se to střídá, <laughs> co celá, no, tak Jakub má rád tu Itálii hodně, to, máme společný, takže tam, tam, je to hodně do Itálie. A DJ, asi, asi Vojtačí, tak, když tam je, tak tam vždycky něco pustí a musím, že to nemá vůbec špatný, že, že to, že to, má úroveň, takže, takže, takže asi Co tam Vojta. hraje? Co, co, tam teda hraje? čeho něco, no, tam říkám, je tam, je tam je rap, je tam je trošku Itálie, tam dá, pak tam dá českou, pomalejší, emoční, jako umí si s tím hrát a musím, že to není špatný vůbec. Uh, někde jsem si přečetl, že tvým oblíbeným hráčem je Fernando Torres. Uh, platí to pořád. Jo, to tak zůstává? už nehraje, už nehraje, už nehraje ale... ale jo, měl jsem ho rád, určitě jako útočníka jeho a Runyho, takže takže určitě oblíbený hráč. Co tě na nich tak imponovalo, nebo v čem ses chtěl v nich vidět? Všechno, taková dravost, I lidskými mi sedli, vždycky jak se chovali. Ve všech jako směrech jako útočníka mi se mi líbly, no. Takže jsi od každého vzal no, od něco, od každýho a chtěl něco. si no, nějakou tu sílu, rychlost, techniku, od každého něco a měl jsem rád. Uh, mám se vůbec ptát, kterému českému fotbalovému týmu fandíš? Můžeš se mě můžeš, no, ale Je to. je to asi jasný, jako slávě, no? Jo, jo, mám to i napsané, musel jsem se zeptat, hmm. bylo mi to jasný. Uh, už možná trošku i navážu. Uh, ne, promiň, ještě, ještě tady mám dotaz. Vlastně ty si šel poprvé do ciziny, do Irska. E, jaký to bylo? Jo, tak vlastně tam jsem šel z Vlastně na, na půlroční hostování. A já jsem to jinde říkal už v nějakých rozhovorech. Super, super, obrovská zkušenost. Vlastně jsem byl v tam nejlepším týmu, co tam je. Něco, něco jako je u nás Parta Slávě, tak tam, tam ten Linfield je obrovský klub. A byl jsem tam hrozně spokojený, hrozně spokojený, jako ve všech směrech, Tocmá, jak životní, nějaká úroveň, ten tým, říkám, ty podmínky vlastně. A mrzí mi do no, že jsem tam, že jsem tam jako nevydržel díl, no, že, že, se tam pak sešlo jako víc okolností a, a, musel jsem se vrátit do Česka. No. ale dobrý, dobrý, všechno, jako ty lidi, jak tam vnímají fotbal, říkám, kabina byla super, přijala mě, já jsem neuměl pořádně anglicky, takže Další plus, že jsem se aspoň trošku něco naučil, sice málo, ale něco aspoň. Měl tam aspoň s... uh, jo, Slováka, jsem tam nějakého aspoň Slováka, Čecha? Jsem, neměl, neměl. neměl já, já jsem tam byl měl Slováka, když jsme byli na zkoušku a toho si nenechali, mě si nechali, takže ten pak odjel. Ale měl jsem štěstí, že jsem měl bydlo na baráku ještě s jedním, s jedním jakoby tím Jirem. A zona ten dělal jakoby jakou srandu v kabině, byl takovej hodně, hodně to, a že mě, takže mě jakoby vzal party, a tím jsem se daleko jako, rychle jako, adaptoval a říkám, po necelý měsíci už jsem, byl, jsem se cítil jako, jako jeden z nich, takže, takže, super. A jaký největší rozdíl, teď nemyslím asi sportovně, hmm. ale jaký největší rozdíl je žít v Irsku a žít v Česku? Hmm, tak za první tam prší hodně, tam jako není <laughs> den, že by nepršelo. Psychicky hodně tam, náročen. No, ale říkám, já jsem tam byl vlastně kvůli fotbalu, takže já jsem vlastně se měl podobný režim, jako mám tady a Irsko není, já jsem byl v Belfastu, což je hlavní město, že samozřejmě večer to tam jako žilo, tam určitě ty venkovní bary, jako oni tím jsou i známí rové, jako, že hodně pijou a to, takže tady z toho hlediska, pak jsem tam měl dvě hodiny kousek Dublin, že jsem se jezdil občas do Dublinu a musím říct, jako, že, jako, dobrý, že dobrý, jako samozřejmě Praha, Praha je pěkná, ale, ale musím říct, že fakt mi to se mi tam líbilo a, a stadion byl krásný, vlastně tam hrajou severní rové repre zápasy na tom stadionu, kde hraje Linkfield. Hmm. Takže říkám, jsou, jsou takový, jsou vě větší fanatici Fotbalový se myslím, jako tam vlastně se ještě a tam někdy tleskají. Takže domácí zápasy sledovalo okolo, okolo pěti tisíc, pět a půl tisíce chodí na domácí zápasy. Takže super. Bylo něco, co ti vyloženě chybělo z Čech? Hmm, Teď já jsem tam byl sám, takže samozřejmě... Ty kamarádi asi určitě, že. Ale když byla reprepauza nebo když jsem potřeboval, tak uh, trenér byl tak v pohodě, že mě na ten víkend domů pustil, takže, takže jsem jako mohl odletět, tam lítal příjmej let, takže to byla výhoda. Ale jako že mi úplně něco chybělo, říkám, ty kamarádi a, a rodina asi. Rodi no. Ale rozhodně nelituješ zážitek vůbec. Ne, Zkušenost vůbec výborná, ne, naopak. Naopak říkám, škoda, že mrzí mě to, že jsem tam, že tam nejsem. No. Pomáhal ti v tomhle rozhodování hodně brácha. Určitě, určitě. Tak to on mi hlavně, že tam jdu, že není na co čekat a že do Česka se člověk může vrátit vždycky a ve finále měl, opravdu, takže, takže váhal jsem dlouho, spíš jsem se toho trošku bál, tím jak pořádně jsem neuměl anglicky, co mě tam čeká a to, ale pak jsem to určitě nelitoval. Řešíte takhle spolu hodně, ten sport doma, když jste? Jo, když tak určitě, určitě, samozřejmě. Říkám, on je jak můj táta, takže, takže to se týče sportu, tak jako má mama, mama asi, mama asi nejlepší vzor, který můžu mít. Sice dělá jiný sport, ale, ale něco už dokázal. Takže, takže určitě, když něco potřebuji, nějakou radu, jak se ho zeptám. No. A řešíte třeba spolu i vaše jako konkrétní výkony, že třeba on by ti říkal, hele, takhle, já tohle máš rád já, mu, já, rád já mu, to, líp. já, mu to asi, <laughs> já mu to asi moc říkat nemůžu. <laughs> Tam to je nesmysl. Já mu můžu maximálně fandit. A samozřejmě nebo v, ani úplně takhle ne, ale spíš mi jako ukazuje cestu, nebo ukazoval, ukázal cestu, co člověk pro to musí udělat, aby, aby vůbec jako se tím šlo živit. No. takhle myslím, myslím, že bych to řekl. Asi Doporučil ti Ústí? Protože já, já vím, ještě teda, když jsem byl hodně malý v podstatě, hmm. tak, tak hrál za Ústí, si tehda pamatuju. Jo, jo, on tam měl střídavý start, myslím, jo, jo. že to, takže... Dodával ti ty reference třeba v pustí, ne, to u hospodu. Asi, to asi ne. Ale říkám, jako já, jsem, já jsem to už říkal, někomu jsem to už říkal, že vlastně já jsem nikdy třetí ligu hrát nechtěl. Jako vlastně já jsem jí rád za to Duklu B, ale to bylo tím, že jsem tam jako byl poslaný a nějak jsem se potřeboval rozhrát, ale nikdy jsem třetí ligu hrát nechtěl. A říkám, čekal jsem dlouho na tu Maltu, samozřejmě nějaký, ještě Rakousko jsem řešil a ty, ty věci. Ale říkám, pak se odvolal vlastně Lukáš Zubele a předložil mi nabídku, která mi prostě dávala smysl. Dávala smysl ve všech ohledech. No. Jak už to byly finance, jak už to bylo nějaký, nějaká vize, někam se dostat. A přijal jsem to a, a určitě nelituju a jsem spokojený. Jsi vůči typ? Ať už, ať už projevem jako v kabině třeba, nebo spíš naopak tím a, spíš tichým? Na, no, jako úplně že bych vůči typ, nevím, spíš na hřišti člověk musí být vůči typ, jako v kabině, člověk může říkat, co chce, ale uh, činy, činy jsou nejlepší dělat na řišky, takže určitě spíš rád, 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 jako rád mluvím za než, než, než mimo něj. No. Máte to z bráchu spodobný, který vlastně teď je kapitánem je i nároďáků jako brácha, taky kichej, kichej typ si myslím, hodně kichej. Ale zase na druhou stranu, když něco řekne v kabině, tak, uh, tak si myslím, že všichni, všichni mlčej a, a poslouchají, no, protože určitě něco dokázal a nějaký slovo má. Předpokládám, že na nějaký zápas se asi jdeš podívat. Jo, jo, jdu, jdu, Chtěl bych na všechny, ale uvidíme, jak to budu stíhat, ale, ale dneska jdu se podívat, tak uvidíme. Uh, a kdy naopak brácha se podívat na tebe doustí? <laughs> to, je... to... nevím, on, nevím, možná na tu baráž, že jsme zvládli, tak se pojede podívat, ale nebo na slávy. No, komu, komu by fandil? Si, <laughs> si no, tak to asi, asi uzký, ale, těžko říct, já nevím, on to teď říkám, teď má to mistrovství a, přes tohle je to samozřejmě rád odpočívá, že uvidíme, jestli nějaký zápas kýne. Samozřejmě máme tady i pro tebe nějaký příchystané otázky od fanoušků, kteří mohli na našich sociálních sítích ti dávat hmm. jakýkoliv otázky, tak něco tady mám. O to nejlepší si asi nechám nakonec. <laughs> Kde jsi začal svoji kariéru a jak se dostal do třetí ligy? Tak kariéru jsem začal ve Slávii, v Mádeži. A takže jsem se tam vlastně tam bydlil, narodil jsem se tam, takže, takže určitě slávě. A jak jsem se dostal do třetí ligy, no už jsem tady vlastně říkal, no říkám, Lukáš, Lukáš se ozval s nějakou nabídkou, jsme spolu řešili už delší dobu a, a, a pak jsem se rozhodl prostě z, z nějakých lidí, jsem řekl, no, že tam nějaká, je tam nějaká vize, v hmm. podmínky jsou jakoby, skoro druho, nebo jsou druhligový, si to říct. A, a samozřejmě i ta finanční stránka hrála roli, no, určitě rovnou asi si odpověděl samozřejmě i na to, proč jsi přešel z druhé ligy do třetí. Hmm. Chtěl bys, aby usínil větší fanouškovský kotel? Tak asi jo, asi by to samozřejmě každý, každému hráči to kdy když ten kotel je větší a, a lidi pozbuzují. Takže jo, určitě by to pomohlo. Za jaké kluby jsi během své kariéry hrál? Bylo víc. Žižkov, jsem byl, pak jsem byl v Sokolově, ve Vlašimi, Teplice, Baník, Slávě, to Jirsko, ten Linfield a Dukla, samozřejmě. Dukla a teď Fuský. No. Snad jsem zapomněl. <laughs> uh, za jaký klub by si chtěl hrát? v jakoby. Česku nebo v cizině? Jako. Kterýkoliv? Tak cizina už bude těžká, budem, bude, bude skromnější. Uh, já nevím, tak jako říkám, teď jsem spokojený, jako v Fuský a samozřejmě já ještě, když by byla nějaká možnost, tak určitě bych si nějaký zahraniční angažmá ještě chtěl vyzkoušet. No. Samozřejmě už vím, že to asi nebude úplně v těchto obligách, ale, ale říkám, jakýkoliv zahraniční nějaký angažmá si myslím, že je dobrá zkušenost. Já navážu, a jak je tvůj nejoblíbenější fotbalový klub, který mu fandíš? Můžu... Mm. Česko zahraničí klidně. Česko víme, to asi mě, nemusíme. To je, jasný. to je, jasný. Zahraničí. Mám rád, mám rád City, mám rád Guardiolu, takže okay. určitě asi City, celkově i ten jejich systém. Takže Manchester City, Viděl jste ten, ten, dokument teď s na tom Netflixu? Nedokoukal jsem ho, nedokoukal jsem ho ale, ale, jo, líbilo se mi to, musím říct, že ten jeho, ty jeho proslovy, to je tu kloboudu. Tak mám tady pak... Uh, no má holub, už ji to asi odpovídat nebudeme, ale, <laughs> ale, máme tady zajímavé otázky, skoro bych řekl až z kabiny, no. <laughs> interní, nebudu říkat kdo konkrétně, i no. když si myslím, že tušíš. Uh, je tady otázka. Posloucháš své starší spoluhráče ohledně žen? no, asi moc ne, když to píšou. Asi moc ne. No, těžký, těžký, komplikovaný, ale, ale věřím, že bude líp. Dává uh, dávají ti kluci rady a, a neposloucháš, jo? No, Nebo... tak to asi, to asi psal kub, kub, Kubik Marešů, takže... takže, ale jo bych asi poslouchal měl, no, <laughs> Další otázka, co ženy, no? Mm, tak jsem sám, no. tak taky nic, tak jsem sám. Takže kdyby někdo chtěl, samozřejmě, tak... Kdyby někdo chtěl, tak můžu napsat. Máme Čeru... na kafe, no. Kafe. 11. 17. Jak to máš s holkama, to už asi, asi, mm. asi bylo řečený. To, to je všechno stejný. Uh, asi taková klasická otázka fotbalová. Uh, Messi nebo Ronaldo pro tebe? A proč? On tam možná Težký. Těžká otázka, těžká otázka. Já mám rád oba, musím říct. Jako. Ale samozřejmě, kdybych asi měl říct, tak asi Ronaldo. Z nějakého... Četl jsem knížku o něm a musím říct, že jestli někdo si to jako vydřel, nebo nějaký, jako, jako, jak by se měl chovat profesionální fotbalista, tak jako, on je asi nejlepší vzor, který může být, myslím. Ale to neříkám, že Messi netrénuje, ne, to vůbec ne, ale přece jenom Messi má, měl větší dar trošku od Boha, takže možná, asi kdybych měl říct, tak Ronaldo, ale je, jako nevadí mi ani Messi. Nejsi takový ten fanatik, že prostě bůh Ronaldo, byl koukám se, koukám se rád na oba a jsou úplně vlastně z jiného světa ty hráči. Takže to se je, je koukat. Ještě, uh, pojďme do budoucnosti. V případě teda, že uh, ačkoliv ta matematická samozřejmě možnost hmm. ještě je uh, postupu, uh, hypoteticky nepovede se to, hmm. uh, co očekáváš, že se v klubu třeba změní? Nebo, nebo vnímáš, já jsem hodně četl, nebo mluvil jsem i vlastně s trenérem a tak, nebo s manažerem, no. s managementem klubu, no. který vlastně říkal, že velká chyba bylo, že do toho profi režimu už se nepřišlo na ten podzim, že tam vlastně uteklo spoustu bodů. Mm. Vidíš to podobně, když jsi tady teda nebyl? Já tady nebyl, takže nemůžu úplně říct, ale samozřejmě jo, tak ten profi režim samozřejmě obnáší, obnáší jako lepší trénování, si to říct. A samozřejmě, myslím si, že to jako neuškodilo tomu, že samozřejmě nevím, co se bude dít. Já jsem dostal zprávy, že, že příští rok se to ještě bude chtít šlápnout, aby se to prostě zvládlo, ten postup a dostalo se úzký vejš, to, co všichni ch ch chceme. A jo, jako myslím si, že se asi dost možná obměním obmění kádr, ne dokážu říct, nevím, kdo, tam kdo bude pokračovat, nebude. A samozřejmě ještě nám jsou malé nějaký detaily, které by samozřejmě šly zlepšit jako v tom profi režimu. Ať už to je aby tam ten masér byl častěji, možná nějaký fyzio. Že když pak se jako víc trénuje, tak člověk tu regeneraci potřebuje tady z toho hlediska. Ale jinak samozřejmě profi režim si myslím, že nemůže uškodit, jako může jině pomoci. Myslím. Nebo určitě, já nevím, jestli někdo že lidé trénuje profi, možná ty bečka. Ale jinak si myslím, že nikdo netrénuje, takže určitě ta, pak se to někde opravit musí trošku. Takže očekáváš, že vlastně dál, dál vlastně se poběží v tom profi režimu příči, příští, sezonu, což je v podstatě jakoby stoprocentní a věříš to, že se příští rok, pokud bys to hypoteticky nepovedl hmm. letos, tak příští rok, že je to ten rok, kdy 100%, se to podaří. Stoprocentně. Musíme, musíme zvládnout začátek soutěže, ten první půl rok se musí zvládnout líp, než se zvládnout teď. I když to bylo asi zapříčení tím, že hráli kluci hodně venku. Prvních sedm, sedm kol, což je prostě což je blbý, ve třetí lize si myslím. Ale když se o to šlápne od začátku, tak si myslím, že nechci říct, tak, aby to vyznělo moc sebevědomě, ale že by nám to prostě nemělo utýst, že ten kádr tam je prostě slušný. Co říkáš i na ten způsob vlastně toho, toho postupu do tu ligu vejš, poměrně nechci to říct jako přísnej, ale, ale není úplně snadný se tam dostat. Ačkoliv, i když vyhráš vlastně tu svoji skupinu, tak pak záleží na dvou zápasech. Mm. Chápu, to řeknu. Chápu, chápu, No, není to úplně dobrý. Myslím si, že by to mělo být udělaný tak, že si vyhráš svoji skupinu a jsi první, zvládnu si celou sezonu, tak by si prostě automaticky měl jít do druhé ligy. No. Není to dobrý úplně, ale zase, samozřejmě, když to nevíde teď, jakože už to bude těžký, tak si myslím, že ta sláva je to zvládne, bude do druhé ligy a minimálně další rok by to, by to mělo být snažší, protože já si myslím, nevidím tam tým, který, který by nás úplně jako, který by měli se jako nebát, ale po, úplně vyloženě potrápit, protože, protože, Slávě přece jenom to baječko, když bude chtít, tak tam pošle pár kluků sáčka a určitě ten postup budou chtít udovat a, a myslím si, že to i zvládnou. Jako. To se ti ještě uh, taky chci na tvůj názor jestli nevnímáš jako za špatný to, že ty B-čka těch ligových týmů vlastně můžou hrát v ligu níž. V hodně hmm. jako ostatních sportech je to třeba nějakým způsobem omezený, hmm. že ty B-čka dobře můžou hrát třeba do třetí ligy, ale veš už ne, veš už má jen to Ačko. Hmm. Jestli to pak právě ne nekazí trošku, nebo... Jo, řekněme teď, kdyby jsme třeba my postoupili, tak A. jestli to pro ten fotbal je v podstatě lepší to, že Ústí je ve druhé lize, než že Slávě B je ve druhé lize. Těžko říct, těžko říct. Zase ta, ta v té slávě je prostě mraky hráčů. Mraky hráčů, který prostě pak do toho běžka se jdou rozhrát, Je tam ho spousta šikovných kluků a dneska prostě těch mladých hráčů je mraky. mraky a... E, mě to úplně jak extra nevadí. Jako, že naopak zase hraje, hraje to proti mladým, běhavým klukům. U mě kopat ty kluci většinou, takže úplně na tohle si neskěžuju, Samozřejmě já budu rád, když úzký v té druhé bude a, a, zvládne se tam nějaký den cíl, který tady byl stanovený. A říkám, znovu se vrátím, jenom škoda, že jsme to nezvládli, ten zápas, který si myslím, že byl klíčový, že věřím tomu, že by jsme minimálně tu baráž ještě hráli. Taky no. jsem věřil. Když jsem věřil. Uh, hraje se ti hůř proti Bčkám, těch týmů? Nebo, nebo, jak to vnímáš? Protože uh, tuším, trenér Sochor to říkal, že s těma Bčkama je to takový nevyspětatelný, že tam právě ty kluci hrajou prostě o, to Ačko, snaží se, když je nějaká reprepauza, pauza, Uh, můžou tam přijít hráči z Ačka. No, já musím říct, že vyloženě, jestli tam hrajou, že by si dostali do Ačka, jak do. Tam pak je strašně znát, uh, jako se třeba s tím Libercem. Tam bylo pět kluků, šest kluků. A to byl fotbal, který měl fakt vysokou úroveň, vysokou intenzitu. A to byl normálně druhý zápas, i že to mělo, jako, to mělo parametry. A to si myslím, že bylo to třeba pro mě osobně byl nejčistší zápas s Libercem. Takže tam pak je hrozně znát, kdo jde, kolik lidí jde z toho Ačka. A rázen se ta se to vlastně ta hra úplně jinak jinak odvíjí a je to daleko, daleko lepší, intenzivnější. Takže neřekl bych, že ty kluci, neříkáme svou, že jsou nešikovní, šikovní už jsou, ale je hrozně znát, pak říkám, kolik, kolik lidí z toho Ačka jde si zahrát. No. Já ještě mám uh, poslední asi dva dotazy, uh, kdyby si představil, že, že jsi sáskař. Uh, máme tady finále ligy mistrů, kam teď proklouznou Real hmm. uh, s Dortmundem. Tak se ti chci zeptat, co si myslí, nebo kdo si myslí, že vyhraje a komu fandíš? Myslím si, že vyhraje Real Madrid a asi v Realu. Realu Madrid, protože musím říct, že taky ty, ty těžké zápasy oni zvládají a není to náhoda. Zvládli tolik těžkých zápasů, že, že prostě ten tým je úplně odskočený. No, takže myslím si, že to, že to Real vyhraje. No. A tvůj tip na medailový umístění mistrovství světa v OK? První až třetí. Můžeš i čtvrtý, možná. <laughs> uh, takový oblíbený. Uh, tak já doufám, že každá medaile, každá medaile z mistrovství je cená. Tak samozřejmě douf, budu, budu klukům Fangi, Dibráchovi a říkám, doufáme, že, že, nějaká ta medaile cinkne. jak si myslíš, že to dopadne? Máš jako největšího favorita? Tak Kanada, Kanada, Kanada určitě tým úplně, úplně, úplně skvělej, Takže Kanada, Kanada Švédové Švédova, Švédova vypadají silně říkám, ta Praha, ta Praha láká, Praha láká hodně, hodně hokejistů, takže... A v čem to je, Jsi se z ní můžu zeptat? <laughs> tak kanadě jim tady asi chutná trošku jinou, tak já nevím, těžko říct, tak Praha je pěkná, pěkný, pěkný město, takže určitě, určitě je to tady vlastně o nich známý, že, že si tady jdou rádi něco dát a... Těší se sem, těší se sem asi, trošku tady vypnou a do toho ještě hrajou hokej, takže to je pro ně úplně bomba. A oni hokej hrá u mě, takže jenom je to kolébka. Takže si myslím, že už teď tady, tady bylo tenkrát to městoství, takže každý hráč, když může jet, tak jede podle mě. Je pravda, že uh, když jsem byl na NHL, tak ja. jako by ty zápasy tam jsou jako strašně, když tak byl by řeknu, jako nudný, že tam se jako nefandí, tam se opravdu kouká. Ty, ano, tak a jenom, může, když gól, tý, tak, jenom když padne gol, tak, když padne gol, tak, to jako si myslím, něco... že, že, že dneska bude rachotno. Rachot, vlastně, rachot. vlastně, nebo vlastně on každý zápas v vyprodaný, hmm. co mám zprávy, i Kanaděnů. Takže říkám, já jsem tu atmosféru už tenkrát zažil, už to tady bylo a musím říct, že jsem myslel, že ta autoka nás padne. No. fakt ten český fanoušek dokáže udělat takovou atmosféru, že, že to je zážitek tam být. Marku, já děkuji, že jsi přišel. Samozřejmě hodně štěstí do zbytku sezony, případně samozřejmě do té uh, další v uh, Fucetským Drezu a samozřejmě už si mistrovství a doufám i, i aby uh, rodina Červenků měla nějaký další medailový jo, jo, Děkuji za pozvání a díky.